Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miss České republiky 2015 Nicole Švantnerová. Gratuluju k výhře volby Miss, nebo ke zvolení Miss 2015. Děkuju. Máte moc radost, ne? Tak jsem šťastná, samozřejmě, tak kdo by nebyl. Já bych byl taky, no. Ale je pravda, kdo by nebyl, ono se to nezdá, to trvá dlouho, než to vyhrajete, ne? No, skoro půl roku to trvalo. A to jsou tam ty soustředění, já nevím, co všecko, že jo? Všechno, no, soustředění. A ono teďko se to trošku, mimo jiné, u vás je unikátní, vy už jste soutěžila jednou, že jo? Ano. Jste se dostala do semifinále, nebo co? No, jenom semifinále, bohužel, no. No a teďko, ale vy jste teda, a teď jste vyhrála, čili vy jste jedna z mála, kdo to může srovnat, jestli to je po každý jiný, on se teda mezi tím taky změnil majitel té soutěže, že jo, nebo organizátora majitel, a tak bylo to jiný? Tak, já jsem se jenom dostala jen do toho semifinále. Takže to nemůžete jako, tak posoudit. Ale já si myslím, že to je hodně o tom, jaké holky se tam přihlásí. Jo. Že přece jenom oni mají nějaký výběr, co by tam třeba chtěli mít. A zrovna třeba v mém ročníku tam byly hezčí brunetky, tak jsem bohužel měla smůlu. No. Jo, takhle, že bylo víc brunetek? Třeba to je tak, ale hlavně změnila se majitelka, myslím si, že to třeba taky tak je hraje nějakou roli třeba. A oni vás prý školili letos hodně, jo? Hodně, no. A co s váma dělali? Například jsme tam měli etiketu, což etiketu? Bylo, jo. Což bylo pro nás. Jste se učili jíst jako oběd? A to byl velký oříšek, no. Prostírání, nejdřív menší tam, příbor. Tam hlavně bylo jako o tom vlastně stolování. Což pro nás byla docela novinka, že se třeba jako nenaklání talíř, jako to pro mě bylo úplně nepochopitelný. Že jako se nenaklání. Zbyde mi tam polívka, nemůžu no takhle, to naklonit. No takhle, může se naklánět, ale není dobrý, aby to někdo viděl. No, no tak ale. Nemluvím o vylizování. No ale, jo, tak byste dostali takovou průpravu v etiketě a ještě něco vás školili? Nebo? Tak chodit, klasika, chodit? No. No to jste přišli na soutěž po svých, ale jako oni vás učili chodit jako model, modelingově. Přesně tak, no. Nebo mluvit, umět mluvit na kameru. Jo. Nebát se, zvládat stres. Zvládat stres, ano. Jo. A jak se zvládá stres? Tak nás třeba učili, že si máme pustit nějakou písničku nebo dýchat. No nepomáhá. Dýchat je potřeba pořád. Tak. To bych vám poradil já. Pořád tak správně dýchat. Jak správně můžete, dýchat. Tak dýchejte, ale správně dýchat proti stresu. Ano. Aha. A jak mluvit na kameru, no tak to jste si trénovali, abyste pak neměli ostych jako a nebyli nervózní. A nebo vás učili, jaký věty máte říkat? Tak to se nedá naučit, jako no, ty novináři vždycky překvapí. No, můžu se o to pokoušet překvapí. Někdy. No. Tak samozřejmě nás trošičku jakoby připravovali, jak asi bychom měli, ale myslím, že na tohle se jako nedá připravit. Do toho nedá. Je člověk tak prostě vhozený a buď to zvládne, no. Nebo ne. A co vy děláte? Vy jste studovala vysokou a nechala jste toho, že jo? Protože jste se dala tady na tom misování. Taky a mě to moc nebavilo. Nebavilo? Nebavilo. No a teďko máte různý ty tiskový a focení. Focení taky. Učili vás focení? No, jako moc neučili, ale tak já jsem 10 let už v tom, takže mě to ani jako nemá co učit. A vám nevadí focení? No, já to mám ráda. Vy to máte ráda, já to vůbec nechápu. A to si dáme Karlíku, pak vzadu mě vadí focení. No. To se dá vyřešit. No, teď jsem si hned dvakrát tak jako vnitřně řekl, přijímám, nic, to nešlo. Ale focení mě hrozně vadí, ale tak ono asi pro ženy je to něco jiného. Tak mě se vadí třeba mluvení. Jako. Já vadí mluvení, jo. Ráda, jo, tak pardon, že jsem kecal tady. A takhle vadí vám mluvení, když mluví někdo jiný, nebo když mluvíte? Když musím mluvit já. Jo? No a koukal jsem, vy má, váš partner je fotbalista, tam jste v předstihu trošku, že jo? Tak to se tak, většina těch misek se vlastně rozchází, aby si toho fotbalistu našli. Našla. A já už nemusím, já už jsem si ho našla předtím, no, a už mě ten rozchod předtím. Jako to. No dobře, ale tak on se pak, že jo, člověk, tak on hraje ale první ligu, ne? Ano, ano. No, tak to dá, to dá, to dá, to dá. Tak. Samozřejmě taky anglická liga, ale to je jedno. A čím to je, že si ženy tak rozumí s fotbalistami? Já vůbec na to nemůžu přijít. Tak jako já jsem v tom fotbale vyrůstala. Jo, vy jste takový sportovní rodiny. Já jsem neměla kde jinde hledat, prostě jsem byla furt na tom stadionu, no, tak furt se tam pobíhali ty fotbalisti, no, no tak jsem si nějaký pobíhají, musela vybrat většinou. Fotbalisti no. A sportovci, no, no, no. Jo. A jak byste tak slušně definovala takového fotbalistu, když jste tam odmala? Slušně. To nejde slušně.
No ne, tak jako... jsou tam výjimky. No ne, ale třeba poznat, řekla byste, že nějaký povahový rozdíl mezi útočníkem a obráncem? To vůbec ne, to vůbec. Se nemyslím. Ne, vůbec. Všichni stejný. To jste řekla, no to je stejný, jo? Aha. A jako takový, jak se říká, tenhle je tvrdý a tenhle zase tvořivý. No a vůbec. Taky nic. No a vůbec. A jaký rozdíl mezi fotbalistou a normálním chlapem? No tak asi jenom v těch kopačkách, si myslím. Že nosí ty kopačky. Ano. Jo. Prosím vás, a vy máte nějaký, jsem si všim, on je menší než vy o něco a vy s tím máte nějaký traumata nebo co? To já vám nemám už... traumata. Ne. Všichni kolem jako mi to tak předhazují. No to je jiná věc, jo. No, mě to ale nevadí. Já se koukám, že vy říkáte dobře, ale v kopačkách je tak stejně nebo co? Jednak bychom mohli uplatnit tady ruš, neruš, nebo jak se to jmenuje? Že bychom mu řekli, seš menší, řekni, přijímám to a máš to. Ale ty okolo to říkají, no to no, jsou chudáci. No. Jako mě to nevadí. No proto. Jako možná, když mám ty podpatky, tak trošku mám takový mateřský najednou půdy. Trošičku, no to je dobře pro něj. Ale tak. No. To je, že tak jako, a zase máte tu výhodu, on k vám musí vzlížet, když nechce. Přesně tak. No, to je jenom výhodný. No a ty studia, to tak o tom už neuvažujete, teď se budete věnovat. Tak teď ten rok, co o mě bude zájem, tak neuvažuju. No to bude. A potom byste dělali nějaký ekonomický obor, no, nebo co? To vám nebavilo? Ne, vůbec. Tak to nedělejte. Nebudu to dělat. No to nedělejte. A to se vykašlete. A co byste ráda dělala? No to já nevím. No, tak nedělejte nic, co no, je to? No tak uvidíme, no. Buďte doma. A kde mě bude živit? No dovolte. No? No dovolte. Přece... Kdo bude platit ty daně? Potom co? Jste neměla říkat, mě to zítřilo. Mě to zítřilo. To nebude vaše starost přece. A koho? No toho partnera, ne? No a co, když nebude kopat první ligu už? Ale bude kopat tamhle horní dolní, no? No když bude kopat horní dolní... tak jako... Říká tamhle citlivá divačka se pořídí novej. To jako tak je? Tak taky to je možnost, no. Je, že jo? Ale jako neuvažuju nad tím zatím. Jako nedá se to tak úplně nahlas říkat, no a nejhoršímu budu muset vyměnit kvůli daním, no. To, že tyhle daně bych sama nezaplatil. Ona ta už metoda vždycky jaký nefunguje, vidíte? Jsou i jiné řešení, jak vyřešit daně. Ale bohužel u holky. Že byste jí říkal Nikolko? No, Honziku bych jí neříkal. Ne. Nikolko. A ono to má nějaký léčebný efekt? No tak já rád si povídám s lidma, mám je rád. Tak... Ne, ale že to má takové, že tomu člověku je to milý, že jo? No. No, taky by vám to bylo příjemný? Určitě. A poslouchala jste o té metodě tady chvilku? Poslouchala, poslouchala. Máte něco, co máte zapraseného, že bychom to vyčistili? Já asi ne ani. Nemáte, že? Já jsem se všem smířená. Smířená? Mm. No a hlavně, když nemáte nic jako zašpiněného, není co čistit a kdyby bylo, tak... Tak vím, kam se obrátit. Kam se obrátit. Tak vám přejeme hodně úspěchů. Děkuju. Nikol Švantnerová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.